A kde je fr i n d? Jsi tak daleko. Zkus se na mě připojit, ty. Já tě právě nevidím nikde v té mapě. Úplně si to oddal a já jsem až... DZ01. Another agent has joined your team. No vidíš tu. Tady ty, to osvětlení, to je něco hroznýho. Jsi včera si to chválil, říkal si, že bys si to koupil, tu hru. Ne, já to teďka myslím v tom, že v této místnosti. Jakože, proč tady nemůže být něco tmavého, to je vle, osvětlený. Zbytečně to ubírá. Jo, ten tady prodává lepší věci, ale já nemám ty prachy jeho tady, Erkovi. Já už zase nevím, kde jsi mi zmizel, tamhle. Tohle je ta Dark Zona teda, jo? No, vidíme se. My se nevidíme. Vidíme. Vidíme, akorát, že hochu, nejsme přátelé tady. Tady je to PvPčko asi, ne? Já vím. No, teď jsme spolu. Jo, teď jsi zelený, když na tebe mířím. He, tam je borec, jde mu zabít, vole. Ne, ne. Proč? To, jakože... Já jako... Tohle to není arma, vole. Tady nehraješ, vole, za mercenary nebo za co. Takže tady nemáš zabíjet jako každýho, jo? Tož, každýho ne. A ta... koho teda? Pojď se mnou, tady do zóny někde. Já doufám, že tady někoho najdem. Jo, tady je třeba Koreatown a když... Možná tady by někdo mohl být. Jo... Warning. You are now entering a contaminated area. Dobrá, ale nemám nic, vole. Tady je boxka, ale potřebuju rank 10, to je prdelý, vole. Leaving contaminated area. Jo, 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 tak tady asi v této budově. A to co je tady na mapě? Landmark, Division Tech, asi nic. Rank 5 potřebuje, ty vole. Počkej na mě, ty mi zdrháš, vole, moc. Já nevím, kde jsi chtěl do toho parkoviště dolů, jo. Prcha. Dáváš nějaký body? Jo, jo. Ty pičo.
nějakých pár drobných navíc. A rank 8. Tohle to je, vole, fakt debilita. No, možná... Ty už máš Dark Zone rank 8, jo? Ne, jakože to, abys mohl boxky, z něco z boxka vybírat. Jo, tady... Ne, tam, tady jsou, tyhle, no tak. Ještě nahoru. Kudy? Tady má. No vlastně. A jo, aj tady má. Já teda nevím, co tady tohle má všechno znamenat, že proč jich tady třeba málo. Že jsme nebyli. Zase všechno mám. Tak to lootovat nemůžeš, když to lootneš ty. To vypadne a můžeš si to vzít. Ne, jak to odevřeš ty tu bednu, tak to bereš ty, já už si pak z toho nevemu nic. Aha, no tak pojď třeba tady. Petky, no ten se mi hodí. Ty jsi ale si vzal něco. Ty jsi to vzal, no. Jo, ty jsi tomu přišel a mě z tama vypadla třeba, no asi taky ta lékárnička to byla. Takže já jsem si ho mohl vzít taky. No tady třeba. No, tak to bude dobře. A vypadla mi... Ne, co to je? Baťo. No, mě vypadla kulka, explozivní balet. Tamhle něco ještě. Já jsem si... Je tady něco na zemi, já to vzít nemůžu. No, já taky ne. Tady je někde něco ještě. Taky to nemůžu vzít, to je hrůza. A tady nic nebude. Warning. Readings indicate this area is contaminated. Tady ne, tak jdem. Jenom boxka prostě, do které se zase nedostaneš. Level 10. No a když zavíš člověka tady borce, tak co? No já nevím, já jsem to ještě neskoušel. No, tak jsi Fallen Agent, ten Fallen Agent, ne? Nějak. Asi jo.
Já si to nemůžu vzít. Je to taky nic neukazuje jako. Division Tech, na co je Division Tech, vole, na co mi to je? Okay. Máme se nějaký borci, vole. Zadu, vole. A to už bychom viděli, že tam prostě... Ještě tady mám, že... Se tam střílí, vole. Je tu něco? Proč jsi šel pryč? Tož... Sem se dá jít, ne? Rank 5, ty vole. To je prdelí. Jo, tady co si je. Napravo. Peníze. Takže to nemůžu vzít. Co mám jako plno věcí na sobě? Nevím. No, super. A tohle je prostě všechno. Tady jako nic není, jo? No tak jako ještě můžem zajít sem. Já myslím, že tady bude nějaká akce jako pořádná. Tož včera byla, včera... Tady byl borec, co prostě zabíjel ostatní, že? Tak se nám ukázala hlavička, že je prostě proti všem. No. Kurva vole, na co to tady je, když to nemůžeme vzít? Jako to mám plný baťoch. Já mám 19 ze 41, takže já jsem, abych mohl. Vlastně, já už možná vím. Safe room, kde je extraction point? Tady, pojď za mnou.
Víš? Jo, jo. To je asi jenom tak, že vlastně nazbíráš hodně věcí. No. Tak musíš zajít do extraction zóny asi. Protože máme prostě na sobě nějaký bugy a když už něco máme, přijdem k extract zóně, přiletí vrtulník, vezme nám to a hotovo. A můžem sbírat znovu. Hele. Piče, já jsem dostal bombu, vole. Byl z balkonu. Ty jsi mě revagnul, jak jsi to udělal? Přišel jsem a dal jsem F. Au. Sniper po nás je. Ty vole. Kde je, vole, zmetek? Už ho vidíš. Už není. A už jsem rank 5. Dobře. Do té extraction zóny. To potom můžeme vyřídit. Tak nějakou takovou silnější zbraň, ale tohle ten. Minuta a půl. Chci kempnout sem. Proč? No, tady, víš co, tady je prostě nějaká pičovina. Když si kempneš a posuň se na ňu. Trošku vedle. Jak zvedne tu nohu, vole. Jo, že není přímo v tom. Tam je nějaký bord, na dva borci, kteří jsou proti nám. Jak to víš? Jsou ukazány na mapě. Tak, pojď. A to ti vlastně přijde, jak kdyby dostáš. A můžem pokračovat. 15 sekund. Secured. Extraction complete. No, a teď najít ještě... ...most? Nebo co? Nebo pět? Nebo je lékárnička, tak to už snad půjde vzít. Paráda. Můžeme se teda ještě zkusit vrátit na to místo, kde jsme byli předtím. Ukaž. Hele,
hledat, 10 tam asi ne. Jsi mi nějak ztratil. Jdu za tebou. Ty vole, co je? Já jsem se nějak vůbec. Fakt jdeš za mnou jako jo. No, proč? Jak mi to nepřipadá, že bys pohyboval. Aha. A to je škoda, všechny ty vyházené věci tady. My si to nemůžeme vzít. Hm. Já nevím, to je furt nějaký baťoch nebo něco. Tady ještě zkusíme zaběhnout a... No tady jsme byli. Já to prcám, já to prostě budu otevírat, nenechám to tady ležet. Tady je, jo, tady je to zvolená. Ale nikdo. Double barrel shotgun, jo. Good. A ty to neotevřeš, protože máš nižší rank. Mám trojku. No, pojďme, já zajdu sem na chvíli. Tam jako. To by mě taky zajímalo. Jako tady je jakási cesta. Prdát. Easy entrance checkpoint. Ty pičo, 16 až 18. Já jenom tam vstup, dostal jsem 700 XP, to by šlo. Hele, tady se dá... Hele. Musím se potom dá vyšplhat. Tam asi bychom dostali vole, rychlou akci. No to jo. A to jsem nevěděl, že to tak pokračuje. Out of bounds je tam prostě napsaný. Ale hlavně, že je tam checkpoint. Save room, tak zkusíme tu saveku a... Ne, před námi jsou asi zmrzí. Bacha, jde sem, jo? Co používají za zbraně. Já
pomoc. Pojď mě zvednout. Jak? F-ko, vole. Neměl dělat. To ne, vole. Zeber ty věci po mně. Já jsem mrtvej, vole, taky. Co teď? Respawn. A půjdem na to místo, ale já nevím, kde to bylo.